Televize Prima uvádí Top Gear. Ta louka vypadá dobře. Bude to veselo. Vítáme vás na okruhu Top Gearu pro terénní hračky. Hrdinou tohoto filmu bude čtyřkolka. Jednoduché vozidlo, které používají farmáři ke zhánění ovcí. Poprvé se objevila před 30 lety v Austrálii jako tříkolka, ale měli neuvěřitelné množství nehod. Tolik, že v Americe je dokonce zakázali. Asi před 20 lety někdo v Suzuki dostal skvělý nápad. Co kdyby se přidělalo čtvrté kolo? A v tu chvíli se narodila terénní čtyřkolka, jak ji známe dnes. Dneska máte nekonečný výběr. Ceny začínají na 4 000 liber a pak jdou snad až do vesmíru. Můžete mít náhon na 2 kola, na 4, tohle má stejný systém 4x4 jako Lamborghini Murcielago. Dělají se dokonce i takhle obrovské. Ano, čtyřkolky jsou výborné, ale Ozzy Osbourne a Rick Mayall potvrdí, že se dají převrátit i se čtvrtým kolem a že se na nich dají zlámat všechny kosti. Takže pro ty, co touží po stabilitě, je tu tohle. Argo Cat. Za 12 000 liber je tahle věc hodně drahá a maximální rychlost 35 za hodinu je zase docela nízká. Ale řídí se tak, že brzdíte kola na jedné straně, takže se otočí na místě. A má náhon na všech 8, takže v terénu ji nic nezastaví. Vyleze na každý kopec, ale taky přebrodí každý potok. Není tu hluboko. Jede plynule a řekl bych, že v hlubší vodě bych plaval. Lodní šroub tu není, ale dá se dozadu připojit. Až 10koňový, ale pohon ve vodě zajišťuje otáčení kol. Dokonce i zatáčí. Trochu. Dal bych celý svůj plat za zbytek roku, kdyby se potopil. Kdyby zajel pod hladinu, šly by z něj jenom bubliny. A pak by vyprávěl, jaké to bylo. Jako Titanic. Jenom bubliny. Co jste říkali? Jenom, že se těšíme, až se s tím potopíš. Ale nepotopím. Je to vyrobený z polyuretanu. Aha. Ano, tihle tažní valaši makají dobře, ale mladým mužům celého světa trvalo jen 5 vteřin, než si řekli, co když do toho nacpeme opravdu silný motor. Takže dnes máme na výběr ze spousty strojů, jejichž jediným účelem je pobavit vás a do každé nosní dírky vám nacpat půl tuny bahna. A otázka je stejně prostá. Který z nich se nám líbí nejvíc? Tohle se startuje nožní pákou, to je pro Jamese. Mám tam rychlost? Jo. Vidíte? Mám zařazeno? Mám, ale nevím co. A neutrál nemůžu najít. No, tak se předveď, bahňáku. No a konec. To je hrozná mašina. Tahle Honda má jednoválcový motor s objemem 450 kubíků. S výkonem 1 miliardu koní a je šíleně rychlá. Výkon nastupuje okamžitě. Dívejte se. Tohle má maximální rychlost, a vím to, protože jsem tak jel, asi 1 000 000 kilometrů za hodinu. 1 000 000! Nejvíc mi ale vadí, co bude říkat Hammond. Je to vynikající, můžu jet ve stoje, můžu na tom dělat všecko, ale já ne.
Jsem na to velký, moc starý, moc tlustej a nebaví mě to. Jeremy mu to říkat nebudu, ale jsem nadšenej. Dokonce i Jeremy se na té Yamaze 450 Racer za chvíli naučil jezdit. Ale shodli jsme se, že 6 000 liber je hodně, že se umíme umazat a zabít i trochu levněji. Kam zmizel James? Mě zajímalo něco trochu rozumnějšího. Tohle je Q-Pod. Vyrábí ho firma Unique Motor. Té šéfuje Noel Edmonds. Ten je slavný, protože dřív uváděl Top Gear. Tohle má jednoválec 340 kubíků a automatickou převodovku, jako mívají skútry. Zajímavé je, že tohle používá policie v Devonshireu k takzvanému terénnímu pronásledování, což znamená, že honí ty frajírky na 4kolkách. Víš, proč je James o tolik klidnější než jindy? Je unavený, má strach. On byl na operaci. Fakt? S čím? Se zadkem. Cože? No a právě proto nejezdí s námi. Jako na sedle? Asi by ho to hodně bolelo. Je to tak. V Q-Portu Sport to bylo mnohem lepší. Jsou tady pásy, opěrka hlavy a 2 pohodlná sedadla. To vše za 5 000 liber. A nejvíc se mi na tom líbí jedna věc. Že může na silnici a jede až 70 za hodinu. Vůbec s ním nemusíte do terénu. A to je radost. Nejdokonalejší terénní vozidla jsou ale samozřejmě buginy. S tím nápadem přišel jeden jezdec Hondy. Vynikající, ale neměla diferenciál, takže zatáčky byly trochu ošemetné. Z toho ale měli Američané strach, takže Honda, velká firma, se bála žalob a raději s nimi skončila, čímž se otevřely dveře pro všechny ostatní. A teď, když dovolíte, předám slovo kolegům, oni vám poví víc. Pane bože! Na spodním konci stupnice je tohle. 13 koní a jmenuje se to Bowcart. Něco podobného mi kdysi koupila žena a bylo to jako mít tu japonskou rybičku bojovnici. A teď se na tom musí svést každé dítě, co k nám přijde. Některé se dokonce i zabily. Na opačném konci stupnice je třeba tohle. Je to drag kart, stojí 12 500 liber. Má motor 600 kubíků ze sněžného skútru. Nemusíte se otravovat se spojkou, levou nohou se brzdí, pravou přidává plyn. Z 0 na 100 za necelé 3 vteřiny a jezdí skoro 180 za hodinu. Rage Buggy stojí zhruba stejně jako Hammondův drag kart a vypadá podobně. Ale tohle má motor 900 kubíků Honda Fireblade. A je mnohem důmyslnější. Se sekvenční 6stupňovou převodovkou udělá z 0 na 100 za něco pod 3 vteřiny. To je rychlejší než Ferrari Enzo. Mám kotoučové brzdy Brembo. Je to něco jako malá Formule 1. Samosvorný diferenciál, je tu všecko, co vás napadne. Co tvoje? Brní mě celé tělo. Ta rychlost. Jo. To je úplně jak v tryskáči. Chceš radši 4kolku? Jo. Ne, tohle je tak pohodlný. A co pan May? Jak jsem říkal, frajírci. Přišel jsem ohlas, šaty zničený. Taky jsem zničený. Ano. A podívejte ta louka, jak je zničená. A to jsme dokázali za jeden den. Ach jo. Dobrou noc.
České znění připravili Zbyšek Horák, Filip Švarc, Libor...